teďka trošičku guláš. V těch počtech hráčů bude se znovu vylučovat a teďka už se o sebe dva hráči pustili. Tak, nakonec to k tomu dospělo, ještě 10 vteřin před koncem zápasu. K jedné bitce přeci jen došlo. Zdeněk Čáp dostal na Bančeno. No a je to Pavel Kubiš. Autor dvou zlínských branek, který už se neudržel. A tentokrát si pro Čápa došel. Tady se na to můžeme podívat ještě jednou z opakovaného záběru, kdy se Kubiš s Čápem do sebe pustili. No a tady před našimi očima mimo záběr kamer je roztomilá scénka, kdy na sebe plazí jazyk a koulí oči domácí fanoušci a hráči hostujícího celku.